úspěšný vývoj projektu. Bomby zasahují cíle. Management ve skutečném čase. O tom to je. Toho jsme schopni dosáhnout ve vesmíru, ve vzduchu, na zemi a na moři. Máme schopnost zkombinovat všechna prostředí. Začali jsme s tím během války v zálivu a děláme to od té doby v každém konfliktu. A jsme lepší a lepší a lepší. Spojené státy jsou ve vedení při vývoji a výzkumu vesmírných zbraní. Toto zařízení je přísně tajné a je financováno Pentagonem. Stojí několik miliard dolarů ročně. Jaká technologie z tohoto financování vzniká? V únoru 2008 zničily Spojené státy svůj vlastní vyřazený satelit pomocí interceptorů protiraketové obrany. Spojené státy demonstrovaly, že tyto interceptory, kterým se také říká Kill Vehicles, mohou zničit jakýkoliv satelit na nízké oběžné dráze. Protiraketová obrana je trojský kůň, vůbec nemá nic společného s obranou. Celé je to o projekci síly, o útoku. Byl jsem na základnách v Colorado Springs a sám jsem viděl nade dveřmi nápis Master of Space. Pán vesmíru. A četl jsem dokument vize pro rok 2020 a mnoho dalších vojenských dokumentů, ve kterých se už roky píše, že Spojené státy budou kontrolovat vesmír, že mu budeme dominovat, že ostatním zemím zabráníme v přístupu do vesmíru. My tvoříme 5% světové populace a zabráníme dalším zemím v přístupu do vesmíru. To je naprosto provokativní. Řeknu vám, že ve vesmíru jsme tak dominantní, že nedoporučuji žádné zemi, aby proti nám útočila. Spojení sil ve vzduchu, na zemi a na moři, naše schopnost ovládat bojový prostor a obsadit strategické pozice je devastující. V roce 2008 bylo přiděleno 50 milionů dolarů projektu Falcon. Je to supersonické letadlo, které se dokáže dostat na jakékoliv místo na zemi během pár minut a shodit tam až 6 tun bomb. Jeden koncept je obíhající vesmírný satelit, který by měl rakety, které by mohl vystřelit z vesmíru a zasáhnout cíl do 5 až 10 minut. Na rozdíl od dnešních 30 minut. Vojenská doktrína také počítá s bateriemi zbraní, které by obíhaly kolem planety rychlostí až 11 000 km za hodinu. Tyto projektily by byly schopné zničit souběžně až 100 cílů na Zemi s ničivou silou jaderného zařízení. V OSN se Čína a mnoho dalších národů od 80. let snaží rozšířit kosmickou smlouvu z roku 1967. V současné době smlouva zakazuje umístění jaderných zbraní ve vesmíru, ale nezakazuje konvenční zbraně. Každý rok jsou tyto snahy zamítnuty Spojenými státy. Je to 160:1, 170:1. Spojené státy jsou jedinou zemí, která hlasuje proti. Jsme v této problematice osamocení. A komunikační síť je založena na satelitech. Všechny tyto obrovské investice ze Spojených států, Evropské unie, Kanady a dalších zemí přijdou na zmar, pokud začneme do vesmíru dávat zbraně. Jak by se náš svět změnil, kdybychom přišli o satelity? První den, 6:15 ráno, komunikační satelity nad Amerikou ohluchnou. Nad celým světem skolabuje GPS. Atomové hodiny nemohou přes satelit vysílat univerzální čas. Synchronizace celé infrastruktury kolabuje. 350 milionů mobilních telefonů je odpojeno. Stovky milionů připojených počítačů zmizí. Po celém světě zamrznou platby kartou a bankovní účty. Miliardy dolarů zmizí z průmyslu a obchodu, což způsobí finanční kolaps. Jsou poškozeny televizní zprávy, semafory spoléhající se na GPS způsobí chaos. Je narušena elektrická síť. Celé oblasti jsou zaslepeny blackoutem. Pobřežní hlídky nedokážou slyšet volání lodí o pomoc. Tucty letadel zmizí. Řídící letového provozu panikaří.
Lety se ruší nebo se vracejí zpět. Do půlnoci jsou všude dopravní, letecké, vlakové a námořní nehody. Zatím se svět takové katastrofě vyhnul. Ale vesmírná válka by zničila satelity a na oběžnou dráhu vyslala spoustu trosek. Systém, na kterém jsme závislí, by se otřásl a nebylo by možné ho obnovit. Každý stát by nesl následky ozbrojeného konfliktu ve vesmíru. Přesto i stále někteří myslí, že umístit do vesmíru zbraně jako první je tou nejlepší možností. Je to skoro stejné jako s druhou světovou válkou. Měli jsme atomovou bombu a ostatní ne, mysleli jsme si, že máme exkluzivitu a díky našim atomovým zbraním budeme schopni dominovat světu. Netrvalo to moc dlouho, Sověti měli atomovou bombu, Číňané ji měli, stejně tak je to ve vesmíru. Představovat si, že tam dostaneme zbraně a budeme sami sedět na trůnu ve vesmíru, je tragický omyl.